Známe to všichni. Je nám kolem 20, ale sklerózu máme někdy jako náš 60letý děda. Jsi jeden z těch, který při jarním úklidu našel knihu z univerzitní knihovny. Chtěl by ji vrátit, ale bojí se milionových penále? Tak i pro tebe byla vyhlášena na poslední březnový týden amnestie. Detaily této unikátní akce nám přiblížila paní Olga Biernátová. Můžete nám přiblížit detaily akce amnestie? Určitě, my jsme nachystali na tento týden amnesty pro studenty, takže když přijdou během tohoto týdne vrátit knížky, tak se zruší všechny pokuty, které na těch knížkách mají. Je to hlavně z toho důvodu, že jsme přecházeli vlastně na nový ceník a jsou ty pokuty teďka dražší a ne ke každému se to dostalo, takže aby byla nějaká šance z toho nějak jako vyklouznout a taky si o to slibujeme, že se vrátí knížky, které už jsme neviděli několik měsíců. Takže jedinečná šance přijít do knihovny vrátit knížky. Jinak aktuálně je teďka, myslím, odpuštěno přes 5000 korun. Díky. Tak nezapomeňte, že do konce března je to bez pokuty. Pro Neon TV, Betty Flašková.